Moje jméno je David Chlánek, se společností Pentel Slovakia jsme do Nitry přijeli ukázat mlátičku Sampo, model Kuna C8. S touhle mlátičkou cílíme na menší soukromníky, náhrady starých kombajnů, které dosluhují. Prodáváme zhruba 5 až 6 kusů ročně. Mlátička je na trhu od roku 2011. Jsme s ní úspěšní v Česku a na Slovensku a soukromníci si pochvalují české provozní náklady, spolehlivost, to, že si spoustu věcí na to udělají sami a hlavně tu jednoduchost.